Yes. Kaşık tanıtıyor. Eş. Müsün ne uçuyorsun? Müsün ne yapıyorsun? Üşere. Tecüye. Ne yapıyorsun? Müsün ne yapıyorsun? No, fancy. Si, da da da. You know, it's going to be bad. This is most not in B. Yeah, it's going to be Europa, yeah. A se musí naposlouchat. Neví, jak má tanci. Něco jiného máš asi dát. To se jí moc nelíbí. Já? Tyš. Něco českého si líbí spíš. Já? Mhm. Už začíná. Ona není zvyklá na tu hudbu. To české se jí líbilo. No? To anglické se jí moc ne... Impuls, počkej, kdo mám. To se jí líbí. No, možná si to bude. Pojďem. Pojďem. Kajutika. Nevím, ona... Že to asi nebaví.